there's nowhere at all I'd rather be today than here at Hockenheim for the German Grand Prix. We have an incredibly competitive field this year, which means we should be in for a treat. And judging by the sea of people filling the grandstands, there's a fair-sized chunk of Germany that agrees with me. With average lap speeds of around 130 miles per hour, the Hockenheim Ring is a quick circuit with a lap distance of 2.8 miles, around 17 corners. The main DRS zone through Parabolica leads into the hairpin for the best overtaking opportunity on the track. Anthony Davidson joins me again for the race today. Let's talk briefly about Sergio Perez. That was a great win in the last race. Can they keep that momentum going this weekend? It's always nice to come into a Grand Prix weekend on a high, but your expectations are based much more on your practice and qualifying runs. So it's the momentum from those sessions that they'll be hoping to carry into the race today. We're almost ready to go then. This is what the starting grid looks like for today's race. Sebastian Vettel has a clear track ahead of him today. He starts in pole position, and it's Lewis Hamilton alongside. Looking down the rest of the grid, we have Raikkonen, Ricciardo, Valtteri Bottas, and Hülkenberg, Sainz, Perez, Verstappen, and a Williams, Grosjean, Magnussen, Pierre Gasly, and Leclerc, Alonso, Ocon, Stoffel Vandoorne, and Brendan Hartley, Ericsson, and Lance Stroll rounds off the grid. Zdravíme zase FD6 Circuit na vítám vás u 10. závodu. Říkám dobře 10. nebo je to 11. závod? Ano, 11. závod letošní druhé sezóny mé kariéry v F1 2018 za vyjezd ze startu z místa 10. a já ještě něco zapomněl. Počkejte, zapomněj, prosím. Jo, mimochodem, po tomto závodě nastane stejný bonus jako po minulé velké ceně Ruska. Všechno by mělo mít nachystaný. No a počasí minulé, jste si měli všimnout, že by mělo pršet. A mě zajímá, jak dlouho vydrží ty ultrasovky. Až 7 kol. No. Co udělal? No, takže paní mlčíme. Jdeme na stav závodu. Otázka bude blit ten dash, přijde Romain Grosjean! Tam jsme se oba srazili. To je to bonování. Hodně nebezpečně se si vracel. Přesně tak. Urvané kolo. Urval se v jménu Grosjeanovi kolo. Airbot, Maxi. Hmm.
zkusím utopnout Maxa Verstappena. Ten před ním, přede mnou Sergio Pérez. Zablokovaný vítěz z minulého závodu v Anglii. Takže mějte všichni, o ten bude na domácí půdě. Bráne Formule 1 sice vedl, ale také Leclerc bohudal. Na trať byl safety car a já... A... No, o Pérezu je tady hodně známo, že... Nepoužil svou pozici zadarmo. Posunul jsem na 8. místo. Kámo, ne! Přetáčivý smyk. No tak tady brzy dvě cestu vyhledal tu Carlosi Sainze a Nika Rutoberga. Hello, to nejtěžší kolo, ten se dostal na první místo. Já bych byl na softech, ale otázkou je, kdy ten dešť přijde. Vždy si ještě přítlak, radši. A se opět nasadím ultrasofty. A souboj obojí s Renaultou, Carlos Sainz a Nico Hülkenberg. Víme, že to už nastane, pak bude ten déšť ještě horší. Je se až 15 minut. Mezitím souboje obojí s Renaultou využil Valtteri Bottas, aby je pojel. Jeffrey, nikoho se nepřijde, já tady jenom bráním svou pozici před Kevinem Magnussenem. Mám to chybu a byl by i druhý Haas venku. Jsme ve čtvrtém kole ze 17. Šnitři vede sebe, využívají toho Max Verstappen a Charles Leclerc za náma. Teď jsme si srazili s Maxem zase. A Daniel Ricciardo má technické problémy. Daniel Ricciardo má problémy. A to je lídr šampionátu. Teď otázka si... A Verstappen je přede mnou! Ty jsi tady zdržel?
A tohle jsem nechtěl. Jako se to už nevyužívá. Kámo, Kevine. Musím se předtím vrátit venkem. Uvidíme, který zjistů zajíší do boxů. Je tam jeden mezi z Ferrari, pak nám Daniel Ricciardo. Myslím, že to bylo ERS-ko. Ví, že má pošet. Další sada už ze softů. Budu běžet opět počasí. Len z toho boxe. Dobro na softech? Ne, Jeffe, nebudu na žádnej softech. Jak se mi sekl zvuk? Kámo, co to je tohle z toho? Nebýt příliš vlevo. Ale se nedostal nějak do trávy. Kámo, teď jsem nedával pozor na svou přívodovku a takže to jsem...
vím, že ten déšť přijde. Takže mám se obecně to rozhodl. Snaží vydržet. A tady Ricardo, já jsem to jel. Víte, v nás je, že má technické problémy. Ale to... Srážka s Maxem, Verstappen, pojďme se na to podívat. Tady jsem jel na trávu a... Hodně blbě jsem tohle všechno korigovala. A přesto už jí tady virtuální safety car. Expecting some rain soon. Expect the first drops in the next few minutes. A tady je Nico Hülkenberg, který jede pomalu. Takže on je tím důvodem. Ne, Hülkenberg končí. Kámo, mě se vypla obrazovka na nějakou chvíli. Ukažte, vy jste se fakt zbláznili, co? A skoro nám prší. Situation, but I don't think we have cause to move on to a different tire yet. Are you okay? That was a big one. Tak. Confirm you're okay, please. Dostal jsem smyk a Verstappen do mě ještě vrazí. Takže jsme oba skončili. Nesmyk ještě neskončili, já totiž použiju flashbacka. A další zase na stejném místě.
Founders, Kojiki, tady Danielu Ricciardovi. A dnes to má taky Max Verstappen. A Lance Stroll po dvěch boxech. Kamo. Dobre, ja musím... Teď se tady srazíme. Tu skříla uletla z vozu Daniela Ricciarda. Weather report? Say again, you're breaking up. Co kecáš? Weather report? Ty vole, já už musím nasadit přechodné pneumatiky. Nemůžu za to! Check your MFD for a new strategy option. Yeah, confirm. Copy that. Ty vole! Kolize s Maxem Verstappenem. Už to jsou úplně jiné bezné body. Zvoláme přechodné pneumatiky. A co? Někdy mě zdržíte? A pak mě pustíte přímo na dráhu? Je to zatím 9. místo. Čili týmový cíl, aby... Protože jsem na tohleto zapomněl. Vypadá to, že plná smyčka byla v boxech. A Strollovi strategie vyplačila. Na bodech taky oba si Toro Rosso. Jak Braden Hartley, tak Pierre Gasly. Ale další skupinka je tu v boxech. No tak si to otočené země už prdel, ne? No konečně. A
promotion and more. That's fair. Welcome to Grosjean Country. Tady předem nás obě objezdů z Finska a Valtteri Bottas a Kimi Räikkönen. Kimi Räikkönen vepředu, Valtteri Bottas za ním. Co byl o šesté místo. Píši si ERS-ko. Vítr, tam si byl vítr. Tak, letošní lokace Německa dopadla výrazně lépe než se spodní sezóny, kdy se trápil se stejně ode na stejných pneumatikách, možná i na plně mokrých. Protože se ještě jezdí s tím pečem, kdy i s plnou kontrolou trakce by to také prostě klouzalo. Podívejte se na minimapu, Kevin Magnussen na druhém místě. Na čtvrtém místě Toro Rosso, Pierre Gaslyho. Stejně jako v Bahrajnu v reálné F1čce. Ben Hartl už nedojel. Lance Ross prostě propadl mimo body. To jsou také oba dva jestli Red Bullu. A Pérez se dostal před Lance Strolla. Myslím, že se to už říkal. Stroll spadl mimo body. A vzadu nějaký problém. Jeden Red Bull tam odstavuje své auto. A je to Max Verstappen, který končí. Red Bull. Tady v Rakousku zatím nemá ani jedno své auto na bude.
to všechno bylo hlášeno. Vidíte, že se vždycky dostanu nějaký snake, který jen tak tak ukoriguju. A to se nikdo! Ale ten Haas si to drží. Druhé místo si pořád drží Kevin Magnussen před Lewisem Hamiltonem na čtvrtý Pentasy. A ty Carlos Sainz pak nám kýmuje, to je Valtteri Bottas. Já se začínám v tom místě. Tam Brandon Hartley, ten si dnes jde po své první letošní body. Petr vítězí na domácí půdě. Toto se mu nepovedlo v dáné Formule 1, to se mu daří tady. Ty vole! Takže počkejte, jestli získá výhodu nebo ne. Všechno zavléká přede mnou. Osmé místo! Nice! So, another excellent win from Ferrari. So, tady Sebastian Vettel ráno z prvního místa. Lewis Hamilton, Kevin Magnussen, ho doplní. A tady jsem já na osmém místě. And now it's time to wind down and celebrate after that fantastic Grand Prix. Here they come, your top three. Jakoby, že někdo z vás nečekal, Kevin Magnussen na nástupních vítězů. Ale on mezi mě dovolil taky vydržel na trati až do deště, pak přijdu na předomí a přejdu zůstal pouze Sebastian Vettel. Naše dvě místě skutečně Pierre Gasly!
Now then, Anthony Davidson, who was your driver? Valtteri Bottas, pro mě to 8. místo, za mnou Brandon Hartley, taky na zastávka, stejně jako Bohusel Gasly, Perez, na 10. z Jebele, jeden bod. Their lead has taken a significant blow. Meanwhile, Toro Rosso's strong weekend allows them... Lance Stroll mimo body na 11. předpokzení Charles Leclerc, Fernando Alonso, Esteban Ocon, Daniel Ricciardo, Red Bull se tady vůbec nedařilo. A budou nebylo mal tak pak zpřestavuje ani media do cíle. 16. Marcus Ericsson, 17. Stoffel Fandon a Verstappen, Wilkemet a Grosjean. To jsou tři si teží. Dnes nedojel do cíle, Sebastian Vettel se posouvá na druhé místo, Raikkonen s Verstappenem padají o příšku níž. Hamilton je před Perezem, já zase budu před, jak před Fernanda Alonso, tak před Romaina Grosjeana. Magnus se zgasí se honí, posuní dopředu. Charles Leclerc, Stoffel Fandon, Esteban Ocon spadli, Ben Hartley se znovu vyhoupil na dva body a s jedním bodem pořád Lance Stroll a Marcus Ericsson. Pohal konstruktérů se Haas posunul před McLarenem a Toro Rosso před Zauberem. Good day today. Tell us about it from your perspective. Jasně. You're breaking all expectations. What's your secret? Mám být showmanem, ale já větši bývám sportsmanshipem, ale tím to plně chce showmanství. Dodgems than Formula One today, wasn't it? Hello, class changey. I don't have to comment about. Well, thanks anyway. Tak. Co mi vidíte, vyhrál se vyletu jak Lancem Strollem. A tady jsem zatazený blízko, abych porazil ve svý rivalitě i Estebana Ocona. To jsem porazil už kolektaci 1089 bodů. Utrace s ostatními týmy vzrostla. That's a great result. You did really well. Ale předtím, než to ukončím, je, hele, splně se i ten týmový cíl, počkat, já myslím, že tohle jsem říkal, v průběhu závodu, takže je tady oil pressure pump a do Belgie by to měl být hotový. Ještě jsem vás slibuje nějaký speciál po závodě. Myslím, že jsem vám řekl, že to je stejný jako po závodě v Rusku v první sezóně. We had a major issue on the production line earlier this week. So the entire development for this weekend has failed. Check your workstation for the details. Dnes on zajímavé pro nás dva, jak změny pravidel. Takový chodí mě začít pravdovat a drak nám selhal. No jo, fakt. Zvíčím tady je tam vykřičník, mínu na červeném. Jo, a půjdem teda na ten bonus. Já to tady. Ten díl vyšel včera po velké ceně USA, kterou vyhrál Kimi Räikkönen. Pojďme se na to podívat, co se stane tady.
Jakiś League of Legends? Przestań hrać w tym obelni gry. Taky to tady. Záhada budoucna se to jmenuje. Zatím jsem ten díl neviděl. No. Vypadá, vrátili jsme se zpátky do první pizzerie. A tady máme Mangle. A zimě, já teraz můžu ten největší průšvih. Myslíš, že byl asi v únoru? Are we still alive? Where are we? Prosím, my jsme skutečně z tý... Nightmare-ový vězni, jajajajajaj. No, to se jen nadivím. You must have some plan for us. Freddy, do you feel better? Yes, I'm slowly coming back to strength. Where is the rest? They stated to find a way to the sea right there. I'm sure that when you'll come back for us when they come up with something. Don't bring her. Oh, not a moment. Not my Foxy. You're not with me. Why me? No question. Ale, ale, ale! Au, celý pouští! No jsem zvedený! Kam ti lid nadou? Ajajajajaj. Už se vrátil po svou pozici Shadow Freddyho, právě on! Byl ten Nightmare. Ještě vám pořád zní tohle. Tak za to se vám omlouvám. A teď to ukončím. Děkuji, že jste se dívali a zatím na shledanou.